Vítám vás, vážení diváci, u dalšího videa ze hry Sim MHD a dneska se projedeme s dalším reskinem na T3. Jdeme na to! Zase nějaké době se projedeme s T3 na lince 1. Vy se asi divíte, jak to, že 8.48 je světlo a ještě máme zeleň. No, řekl jsem si, že jelikož už já nemám co jako vymýšlet, protože pořád T3 nebo T6, tak můžeme jezdit pouze linku 1 a já už nevím, co je z jiného, než střelná jako prasy, prostě to mi nic jiného nenapadá. Tak jsem si řekl, že to ozvážníme tím, že se přepneme do léta a pojedeme ve dne za letního režimu a linku 1 z Evropské na Střelnou vodu. A ono to zase tak úplně vedle není. Teprve se teď snívá venku. A že by venku byl sníh, tak teda ten jsem viděl zatím tenhle rok pouze jednou. Vždyckrát ne. To znamená, že zase tak daleko od pravdy nejsme. Dneska bylo linku 15 stupňů, tak model zase od Motolíka, moc mu děkuju za tyto super modely, protože aspoň má hned člověk s čím jezdit a je toho arzenálu o něco víc. Odkaz na stažení v popisku videa. Jak jsem teda v nějakém videu říkal, že se to tady zlepšilo. Že když člověk jel, tak to mě vždycky postavení rovnou, tak teda to jsem se nějak zakřik. Už nějak nefunguje. Opravdu, to nějak nefunguje. Snad se tohle videa dožijete. Točím to ještě na konci února. Na Ukrajině zuří válka, tak pan Putin hrozí jadernými zbraněmi, tak snad se to videa ještě dožijeme. Je pravda, nebudu takový pesimista, co? Jak je ten vtip? Optimista se učí anglicky, pesimista rusky a realista střílet. Ještě před rokem to byl vtip. Teď už to vtip není. Teď už je to fakt. Čau. Já, kdybych já se s ním tak necrcal, kokot. Kdybych se s tím necrcal, tak jsme mohli být už pryč. Já jsem si to tak hezky zavíral. Nikam jsem nespěchal, zkontroloval jsem si to zrcátko. Kdyby jsem si ho nekontroloval, zavřel dveře a tam plný cerc, tak jsme to stihli, vidíte. No. A kde se stojíme. Kvůli tomu, aby neprojelo nic, páč ten semafor je vlastně úplně k hovnu. Jako, to, že je na druhé straně nefunkčně, z jedné strany špatně, že to jakoby nefunguje, z druhé strany je to dobře. K čemu semafor, když tam stejně auta nejezdí a tady je to to samý. Ale tady ten semafor funguje, přestože úplně k ničemu. No, je pravda, že rozčilovat se je zbytečný, když tady potom máte 2 minuty. Tak pojedeme 30. Zadu je stejně červená, taky zbytečný to kalit. Z jedné strany jsou ty 2 minuty tady úplně k hovnu, jo. Jako tenhle úsek zajedete za 20 vteřin, když chcete. Ale z druhé strany se musí nechat. Když máte zpoždění, tak se vám to hodí. Ještě možná bych to jako chápal třeba cestou nahoru, jako sem, na Střelnou horu. Protože může tam před vás vět dvojka, ta vás drže, tak abyste ji tady pustili v klidu, aby si mohla, aby měla dostatek času na odbočení. Na cestou zpátky se před vás nasere, jako stejně se jí nezbavíte, stejně. I když tu máte ty 2 minuty, stejně vždycky doženete prostě na té koroně světlý. Jo, to, že byste ji nedohnali, to tak vysoká pravděpodobnost není. Faráme, faráme. My když jsme teda odjížděli z Evropský, tak jela 3 minuty před náma taky jednička, tak já doufám, že ji nedoženem. Aha, tak nic. Tak doufám, že nás tolik nezdrží už. Měním stanovisko. Já ono to bylo narovno. Já jsem taky byl bez, když tam měla ta jednička. Jako tady ty 2 minuty chápu. Když si to totiž vezmete, že jednou tady bude jezdit linka 3, říkám jednou, protože to bude možná tak za 1000 let, ale tak jednou tady bude jezdit linka 3, než to bude priorita, tak
Samozřejmě potom bude tady provoz a ty 2 minuty se tady budou hodit. Možná rozbiju mikrofon, protože mám kašel. A on, když občas do ní párkrát zařvete, tak on se jako mi nějak prostě sám si upraví hlasitost, aby se to neskazilo ještě to nahrávání, tyjo. Já jsem na to expert, na kazení tebe nahrávání, že je to nelogický. V minulém videu, ve kterém jsme jeli s KTčkem, ne, před minulým už to asi bylo. A prostě v jednom videu, kdy jsme s Kačenkou, kterou jsme vytahovali na linku 2, tak tak jsme vyjeli, dojeli jsme na hlavní nádraží, ne, na nemocnici v Řeseny, to bylo jedno video. A pak jsem natáčel druhý video, který měl být kolo na té lince 2, čili na hlavní nádraží a zpět. Tak jsem jel na hlavní nádraží, tam bylo 16 minut pauzy. Mě do toho někdo volal. To já jenom řeknu volal a mě někdo začne volat. Haha, to je dobrý, má smůlu, teď natáčím, už to právě dneska znovu nebudu. Mě někdo volal, tak jsem si prostě nějak instinktivně, nebo já nevím. Já mám na sluchátkách přepínač, že si můžu vypnout mikrofon prostě ještě i jako ručně. Jo, což se hlavně hodilo třeba do školy, že člověk pořád nemusel, když jsme měli distančku na Teamsech, že jsme pořád nemuseli, nebo že jsem pořád nemusel klikat v těch Teamsech vypnout, a že jsem tady prostě máčku, mám to na kabelu, máčku, no, mám vypnuto. No jo, já jsem na to, ale když si to uděláte na tom kabelu, tak pak se vám stane, že jako kokoti zjišťujete, proč vám to nejde, že jo? Proč ten zvuk nefunguje? Ale si vzpomenete, že jste to ručně vypli. No a on jak někdo volal, člověk už je prostě naučený, někdo volá, šup, vezmu to, vypnu to, tak jsem to vypnul. No jo, tak jsem dovolal, čekal jsem si, počkal jsem si těch 16 minut. Na. Tak ne. Počkal jsem si těch 16 minut na to, až jako bude ten odjezd. No, jak to asi dopadlo. Odjel jsem, zapnul jsem natáčení, nebo natáčel jsem, no, potom, když jsem teda skončil, ukončil jsem to natáčení, že jsem skončil hned po té jízdě, tak jsem se šel dívat na to video a zjistil jsem, že tam není zvuk, že jo? Protože jsem si to zapomněl zapnout, blbec. Tak, jako to by se občas jako, jako to, že si občas spletete, hlavně když máte třeba, když já jsem tady měl nový počítač a všechno to bylo nový. Než si nastavíte ty zvuky, tak se vám prostě stane, že 2, 3 videa jsou špatný. Jo, každá hra má ještě ty zvuky trošku jiný. Takže prostě TS-ko se nastavuje úplně jinak než prostě Simt, jinak než Battlefield třeba. Každý se nastavuje úplně jinak. A jasně, v tom OBS-ku si nastavíte scény, ale i tak prostě ono se to mění. Hlavně ještě Teamsy, kteří mi rozkurvili ten mikrofon a pořád jsem musel dávat zesílení, nezesílení, že furt se to měnilo. Jednou zesílení na mikrofonu 4 decibely, po druhý 2, po třetí 20, protože to pořád bylo úplně jiný. Jsem aspoň přihlásil, ale to stejně jedno. Ale tak není. Ono to vyšlo. Jo, tak to jako byla zábava samozřejmě. Pořád to měnit a pořád se s tím jako dělat. Takže prostě to se vám jako stane, že jako zapomenete, nebo že se vám to prostě jako zkazí ten zvuk. Prostě při těch prvních třech videích se to občas stane. Někde se to zamaskovat jako by dá. Někde je to potíž. Jo, někde jako úplně to, že to zamaskujete, prostě jako úplně nejde. Jo, ale takže u některých her prostě jako řeknete, no jo, no tak co se dá dělat, no stalo se. Ale u některých to nejde. U některých prostě musíte tam nebo si vzít to video a smazat ho, protože je to nepoužitelný. No. Ale to, že si zapomenete zapnout mikrofon, tak to bohužel jako to už je hodně váš problém, no. To, že jako je pravda, že když jsem začínal natáčet, tak těch videí bylo x. 10, 12, než jsem přišel na to, jak ty zvuky správně sladí dohromady. Teď, když jsem to dělal tady, tak bylo špatný vlastně jedno. Jo, bylo špatný jedno jediný, bohužel ze Simtu, ale bylo. A i z toho Simtu jsem to nechápal, protože Train Simulator a Simt mají plus minus podobný to nastavení těch zvuků. A vlastně jsem tenkrát natáčel jako prvního elefanta z Prahy do Benešova. Natočil jsem oba dva díly úplně v pohodě. Začal jsem natáčet Simta a tam byl ten zvuk úplně rozkurvený, jo. Kdybych nenatáčel, jo, a prostě to bylo takový, jo, dobrý, ale
Tyjo, stoupání na třídu kosmonautů, tyjo, to je no, jako stoupání na Mount Everest, tyjo. Ale tady se aspoň dosáhne někdy vrcholu. Tak. Nakonec jsme to vyjeli. Moc někdo vystoupit, jo. Mě sere docela. A myslím, že tady dotáhneme to zpoždění, že jsme to projeli. Čau. Tak, nad řekou, tam budeme rychle. Potom doženeme zpoždění ke Saďáku. Potom nabereme zpoždění ke Střelnici a shodíme zpoždění na Střelnou horu. Tak, to je hezké, vidíte, už to máme také vymyšlený. Tak. Tady jsme byli rychle. Teď doženeme zpoždění snad. Když to trošku rozvedeme, tak. Já si myslím, že by to mohlo jíti. Oh, pro. To se nestalo. Nestalo. To je zajímavé, že ta tramvaj vykolejila, takže je nad ve vzduchu. Takže si ukážeme, jak se to dává. Zmáčknete nouzi, zaplatíte 8500 korun a jedete dál. Tak jak to funguje? Já jsem si říkal, ty jedu moc rychle, a už to ani nebrzdilo. A jo, každý člověk musí občas dosáhnout svého maxima. Co to dokáže? Já byl bíjet, že to tramvaj, která stojí pár tisíc, že? No jo, to bylo snad první vykolení v našich videích, ne? Ty jo. To teď vidím už ty komentáře pod tím videem. Ty neumíš jezdit, jsme ti to říkali. No, člověk udělal chybu. Nebudu říkat, že ne, tohle jsem měl jako, je tam pomalu daleko. Nebudu lhát, že mě to ani, jako, že mě to jako i sere, že člověk ví, že se tam musí jezdit pomalu. Jo. To je vždycky nejhorší. Když vy víte, že se tam musí jet pomalu, jako někdy to zkusíte, prostě cokoliv to vydrží. Jo, jako asi možná všichni zkoušeli takovou tu, ten úsek mezi Novou Zámeckou a Radeckýho, kolik to vydrží, že tam už je 50. Poprvé tam pojedete 30, podruhé tam pojedete 40, poprvé ty 50, až tam vykolejíte, no tak zjistíte, a tak tolik tam zase nemůžu, jo. A tady člověk věděl, že tady prostě nemůže za stolik jezdit, že tam prostě těch 30, 35 max, no. A to tam napravo 40 nebo 50, to je prostě moc, no. Spíš je zajímavý, nebo jako člověk by tak trošku možná jako čekal, že tam bude aspoň nějaká animace toho, že se ta tramvaj převrátila nebo vykolejila, než zůstane ve vzduchu. To je docela divný, ale tak dobře, řekněme, že tramvaj vykolejila do vzduchu. Když to vezmete, my jsme zastavili na všech, na obou dvou zastávkách nestavení, tyjo. To už docela dlouho tady také nestavil. Tak, nebudeme to rozjíždět, ceně je tam ta jednička před náma. To taky jo, když to tak vezmete, jak to, že ty AIčka, ty zastávky na znamení projíždí. Jako proč? To oni tam nikdy nezastaví. Jako tomu nějak já nerozumím, proč. Proč prostě nezastaví tam čas? Neříkám pořád, to rozhodně ne, ale. Jako. Tak jo, dobrý, ten asi okrát odeždí. To
Tož, no a já se s vámi pro dnešní video rozloučím. Děkuji vám za zhlédnutí dnešního videa. Pojedeme jako prasy. Za 17 minut, tak si zase vypnu mikrofon. No tak. Děkuji vám za zhlédnutí dnešního videa. Odkaz na model budete mít v popisku videa, zároveň tam budete mít odkaz na Discord bota, tyhle těch lidí tam čeká. Ty já si na těch 17 minut počkám. Na Discord bota. A co dále? Mějte se, děkuji vám za odběr nebo like a čau čau.